Výluky dále vede na přes zastávky obchodní centrum Hostivař. Nádraží Zahradní město. Do zastávky Skalka. Děkujeme za pochopení. Nádraží Hostivař, přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Nádraží Hostivař. Pro výstup stiskněte tlačítko. Upozornění pro cestující. Linka je z důvodu výluky dále vedena přes zastávky obchodní centrum Hostivař. Nádraží Zahradní město. Do zastávky Skalka. Děkujeme za pochopení. Nádraží Hostivař. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka obchodní centrum Hostivař. Pro výstup stiskněte tlačítko. Obchodní centrum Hostivař. Příští zastávka Nádraží Zahradní město.
Pro výstup stiskněte tlačítko. Nádraží Zahradní město, přestup na linky S a další vlakové spoje.